původně se spekulovalo o tom, že Call of Duty letos nevyjde. A že vyjde jenom placené DLCčko pro Call of Duty Modern Warfare 2. No v podstatě i přesně to dostaneme. Akorát se bude jednat o plnohodnotný díl, a to Call of Duty Modern Warfare 3. A v tomhle videu si pojďme všechno, co o hře víme. A všechno, co hra musí mít, aby mohla být tím nejlepším dílem Call of Duty. Zároveň na pozadí budete mít gameplay z Modern Warfare 3 z roku 2011 a aktuální díl Modern Warfare 2. Co se týče singleplayeru, tak je jasný, že bude navazovat na Modern Warfare 2, kde hlavní záporák bude opět Makarov, stejně jako v díle v roce 2011. Víc bohužel ale o příběhu nevíme. Bylo by fajn se zase podívat do Prahy, stejně jako Modern Warfare 3 z roku 2011, ale uvidíme, co si pro nás Legendary Games připraví. No a když se vrhnu na to hlavní, a to je multiplayer. Jak už jsem zmiňoval, hra měla být původně jako DLCčko pro Modern Warfare 2, takže bych počítal se skoro naprosto totožnou hratelností, stejnými mechanismy, 100% stejným grafickým zpracováním, v podstatě to bude ta samá hra. Ale i přesto, výváři z toho můžou udělat masterpiece, protože Modern Warfare 2 měla nakročeno stát se nejlepším dílem Call of Duty, bohužel mapy, špatný balanc zbraní, killstreaky a nedostatek obsahu tuhle snahu o nejlepší díl překazily. Podle mě to bylo i hlavně tím, že většinu obsahu směřovali do Warzone a do právě chystané Modern Warfare 3. Každopádně do MV3 se z MV2 přenesou veškeré zbraně, skiny, kamufláže a bundly. A to i včetně veškerého progresu. Takže pokud máte třeba MP7 na levelu 10 Modern Warfare 2, Modern Warfare 3 můžete od toho 10. levelu pokračovat a expit zbraň dál. To platí i pro challenge na kamufláže. Což znamená, že pokud vám chybí třeba dvě zlaté zbraně třeba z SMG kategorie, abyste měli diamantovou kamufláž, tak tu diamantovou kamufláž si můžete v MB3 dodělat. Ale tu diamantovou kamufláž můžete mít jenom na zbraních právě z Modern Warfare 2. Modern Warfare 3 má mít svoje vlastní zbraně, svoje vlastní challenge a své vlastní kamufláže, které budou pravděpodobně úplně odlišní. A zároveň už víme pár zbraní, které byly potvrzené pro Modern Warfare 3. Co se týče Assaultek, tak v MV3 budou ACR-ko, QBZ-95, Bren, G36C, F2000 a AK-101. Co se týče SMGček, tak je to Scorpion Evo, Striker 45, Uzi a další. Těch zbraní je potvrzených daleko víc, když tak vám to hodím do popisku, abyste se na to mohli kouknout. A jak už jsem říkal, tak veškeré skiny na zbraně, operátory, bundly, emblémy, calling karty, tohle všechno se převede v den vydání do Modern Warfare 3, teda až na pár výjimek. Pokud třeba máte nějaké vozidlo, které nebude Modern Warfare 3 a v Modern Warfare 2 na ní máte skin, tak ten skin se pochopitelně převádět nebude. To samé platí i pro skin na granáty. Ale operátoři a zbraně s attachmentama, zkrátka dobře, úplně všechno se bude převádět a tím i jejich bundly. Takže pokud si teď koupíte nějaký bundle Modern Warfare 2, budete ho mít i Modern Warfare 3. Ne, že bych vás nabádal k nakupování bundlu, to určitě ne. Za mě jsou ty skiny a hlavně kamufláže na zbraně ve většině případech naprosto otřesný. Zvlášť, když to srovnám oproti tomu, co bylo dříve v Call of Duty zdarma. A nebo když to i srovnám s tím, kdy se samotní jednotlivý skiny platily. Ale zaplatili jste 50 korun, dostali jste za to kamufláž, kterou jste mohli použít na úplně všechny zbraně. I tady ta varianta byla lepší než to, co máme teď. Ale pochopitelně nejlepší varianta je ta, že ty skiny byly zdarma. Co je ale zdarma, je i odběr. Takže pokud se vám tohle video líbí a chtěli byste vidět další, můžete dát tlačítko odběr a další video vám už neunikne. Dále by Modern Warfare 3 by měla mít i klasickou mapu. Takže pokud vystřelíte se zbraní bez tlumiče, budete normálně vidět na mapě. Zároveň se vrací mod Wargame, který znáte třeba z World War 2, což je za mě něco, co si osobně vyzkouším tak první týden, co hra bude venku, a pak už to v životě nezapnu. Další hlavní změnou mají být perky. A tady to vypadá, že nebudeme mít klasický perky jako ve starších dílech. Ani chargeovací perky jako Modern Warfare 2, díky bohu za to. Modern Warfare 3 budou vaše kusy oblečení sloužit jako perky. Takže oblečení jako boty, vesty a rukavice budou ovlivňovat vaší hratelnost. Co tím, že u bot budou vlastnosti nebo perky, říkejte si tomu jak chcete, něco jako rychlejší sprint nebo dead silence. U vesty by to mohl být zase ghost nebo flag jacket a nebo tactical mask. No a u rukavic by to mohlo být třeba rychlejší přebíjení a nebo snížení flinče. Modern Warfare 3 by měla mít zároveň i klasické mapy z předchozích dílů, a to mapy jako Terminal, Dome nebo Skyrise, ale zároveň i pochopitelně pár nových.
Doufejme, že jich nebude 11, jako v případě Modern Warfare 2 a že ty mapy budou zároveň stát za to. No a pak tu máme striky, které jsou nedílnou součástí veškeré hratelnosti a zároveň i těch map. Protože dobrá mapa se zároveň rozlišuje podle toho, jak na ní fungují striky. A tady bych byl rád, kdyby hra měla jenom score striky a ne kill striky. Protože kdyby hra měla jenom score striky, lidi by hráli více objektivně, víc by běhali a hra by nebyla o tom, kdo bude kempit na lepším spotu. Tohleto je i vidět ve starších dílech Call of Duty, že pokud má hra jenom score striky, lidé více běhají a hrajou objektivně, protože se jim nevyplatí někde jenom kempit. Tohoto pochopitelně platí o objektivních game modech, jako je Domination, Hardpoint, Capture the Flag a tak podobně. U jediného Team Deathmatche je úplně jedno, jestli máte score streaky nebo kill streaky, protože to vyjde úplně na stejno. Každopádně streaky, které máme potvrzené, tak jsou klasické UAVčko, Switchblade Drone, což by mělo být něco jako Hunter Killer Drone z Black Ops 2, Cruise Missile, taky můžete znát z Black Ops 2, LRAD, což je něco jako Guardian, právě taky z Black Ops 2, a Chopper Gunner. Přijde mi, že Modern Warfare 3 se hodně inspiruje právě Treyarch hrama, což za mě je jedině dobře, protože za mě osobně Treyarch Call of Duty bylo vždycky lepší než od Infinity Ward nebo od Sledgehammeru. Ať už se budeme bavit o mapách, zbraních a hlavně těch strýkách. Ty strýky mi vždycky přijde, že Treyarch měl udělaný daleko líp, ty strýky vždycky něco dělali, vždycky byly silní a vždycky, když jste nějaký strýk větší zapli, tak vám to prostě dalo hromadu killů. Což je něco, co Infinity Ward nikdy moc nezvládlo. Upřímně ani ten Sledgehammer. Když teda nepočítám původní Modern Warfare 2 z roku 2009, ta hra měla taky úplně neskutečně silný streaky. Každopádně by mě velmi zajímalo, co si o tom všem myslíte vy. Zajímalo by mě, jestli jste rádi, že se převedou veškeré věci, zbraně, skiny a tak podobně do Modern Warfare 3, anebo byste radši byli, aby to byla úplně nová hra, kde prostě pojedete od začátku a všechno budete grandit od znova. Tohle bych byl velice rád, kdybyste mi napsali do komentářů. Já osobně jsem tak trošku rozpolcený. Nevím, jestli jsem za to rád, asi z části jo, že prostě člověk bude mít s čím hrát, ale upřímně, jakmile vyjde Modern Warfare 3, tak stejně budu hrát jenom s novýma zbraněma. A na jednu stranu mě to trošku štve, nebo se toho možná trochu bojím, z toho důvodu, že určitě bude strašná spousta lidí, která prostě naběhne s vymaxovanýma zbraněma z Modern Warfare 2 a bude kosit všechny, kdo budou chtít expit Modern Warfare 3 zbraně. Ale doufejme, že to tak nebude. Každopádně svůj názor tady na to všechno mi můžete napsat dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží. Užívejte si zbytek dne a zatím čus. Yeah.